Nečekaná past v kolébce demokracie. Desítky Čechů a Slováků bojují s britským systémem o své děti. Když se stroj rozjede, nezastaví ho ani omyl a na konci bývá adopce. Speciální reportáž o zcela neznámém problému, před kterým Velká Británie zavírá oči. Slyšeli jste naše téma, vítejte u speciálního vydání reportérů ČT. Je věnováno neznámému, ale o to záludnějšímu problému. Jsme rádi, že se díváte. Dobrý večer. Není běžné, aby česká média odhalovala slabá místa britské demokracie. Bývá to spíš naopak. Nutno říct, že po právu. Když v tomto pořadu uděláme teď výjimku, neznamená to, že chceme britským kolegům něco vrátit. Jde však o oblast, která se nás týká, přesněji Čechů a Slováků žijících v Británii. A sice v tom nejcitlivějším bodě, jaký si dospělý člověk, rodič, umí představit. Jde o systém sociální ochrany dětí, který rozbujel do té míry, že na něj děti mohou doplácet. Stát může rodině vzít dítě na základě sebemenšího podezření a už ho nevrátit, i když se žádné podezření nakonec nepotvrdí. Nevěříte? Když jsem to slyšel poprvé, taky jsem nevěřil, ale pak jsem se seznámil s příběhem slovenské rodiny Bórových a začal se o věc zajímat. Brzy jsme zjistili, že podobně jako rodina Bórových jsou na tom desítky jiných. Co dokáže uzavřený systém, kde se napadení mohou jen chabě bránit, bez možnosti informovat média, ukazuje následující reportáž Andrej Máslové. To se nedá popsat, jak to prožívám. To pochopí jen ten, co to zažije. Je to nejhorší věc na světě, co se může stát, když mám ve mou dítě. Ještě. Keď mám povedať pravdu, neprijala by som to ani najhoršiemu nepriateľovi. Je to fakt strašne zlý pocit, keď to je, ako keby vám zobrali celý svet. Ako keby vám vytrhli duše zo srdca. Miláčik, poď sa so mnou rozprávať, poď, ukážeme si zase hračky, porozprávame si, ako si sa mal, čo si papal. Obě tyto ženy, které se vůbec neznají, mají podobný osud. Odešly s dětmi do Velké Británie za prací a britské sociální služby jim děti po nějakém čase odebraly. V Británii platí velmi přísná pravidla, pokud jde o péči o děti. Úřady totiž mohou zakročit při pouhém podezření na týrání nebo zanedbávání dětí, které mohou preventivně umístit do náhradní péče, což je případ obou matek. České říkejme třeba Jana, slovenské Martina. Kdy jste měla první kontakt se sociálními službami? Proč se na vás zaměřili? Řekli, že když malá chodila do školky, že si tam hrála s panenkama, že to může mít sexuální podtext. A jak by to z té hry mělo vyplynout? Že si s něma hraje, že si dávají pusy ty panenky. Tento drobný detail podle Jany stačil k tomu, aby mateřská školka upozornila sociální služby a ty pak začaly rodinu monitorovat. Dlouho se nic nedělo, až jim z důkazy pomohla matka Jany, která také žije v Británii. Mezi oběma ženami vypukla hádka, která skončila tím, že matka v afektu na Janu zavolala policii. Druhý den ráno v sobotu přišla mamka vypovídat, že vlastně tam se nic zvláštního nestalo, akorát to, že prostě mě nechtěla pustit ven, že se o mě bála. A co se stalo? Vy jste se tedy vrátila druhý den z té vazby? Ano, mohla jsem se normálně vrátit do rodinného kruhu. V sobotu byly u nás sociální pracovníci na kontroře. V neděli taky bylo všechno v pořádku. V pondělí ráno jsem šla s malou do školy. Když jsem přišla ze školy, mě volali, že ať jsem doma, že přijdou. Na jiném místě Británie úřady letos na jaře sebrali pětiletého syna mladé slovenské mamince Martině. Když se ve škole stěžovala, že ho spolužáci bijí, nepochodila. Učitelka týden na to zavolala do školy sociální pracovníky kvůli chlapcově podezřelé modřině na zádech. Byl to červený flak, který pocházel z předcházejícího dne, kdy můj syn se šmikol na mokré trávě na zahradě, kde jsem já rozvěšovala prádlo a jako nešťastný se šmikol na rebrík. Železný rebrík.
tak spravila jsem mu tam jako červený flag, hej. No a na základě toho mi ho odobrali a obvinili nás z týraně. Mladá Slovenka mohla zůstat v Británii, kde by se snažila prokázat svou nevinu. Jenže tím by ohrozila své druhé nenarozené dítě, o které se sociální služby začaly zajímat. Odešla jsem z Británie, lebo mi dali na výběr, že... Ťažko se to hovorí, znie to asi neuvěřitelné, ale dali mi na výběr, teda buď to prídem o obidve deti, alebo si zachráním len jedno. Tak som odišla z tej Británie, aby som porodila tu na Slovensku, keďže to jedno dieťa zachránim. Plne verím, že zachránim aj prvého syna. A súd rozhodol, že sa s ním môžem vydávať na Skype 2 hodiny týždenne. Týždenne to je 4 hodiny, hej. Poď, budeme sa rozprávať zase. Nina, Ryan is pushing me. Kdo je Ryan? His mouth is like this. A kdo je to? A kde je ten Ryan? On chodí s tebou do školy? Yeah, like me. Vláda zavedla tento postup pro všechny děti žijící v Anglii. Od roku 2004 žije v Anglii samozřejmě dost lidí z východní Evropy, jako jsou Češi, Slováci, Poláci a další. A tyto země zjišťují, že v Anglii dochází k velmi zvláštním rozhodnutím. K rozhodnutím, která by rozumný člověk neudělal. Soudy rozhodují v režimu přísného utajení a pokud si lidé stěžují, jsou tajně zavíráni do vězení. Během mé dlouholeté novinářské praxe jsem nikdy nenarazil na nic tak šokujícího a skandálního, jako je tohle. A to jsem se setkal a také odkryl řadu skandálů. Hlavním zájmem lidí uvnitř systému, kam patří soudci, sociální pracovníci a další, není ochrana dítěte, ale ochrana systému. Tito Angličané jsou jedni z mála, kteří otevřeně kritizují britské sociální služby. Systém je podle nich nastavený přísně a pokud v jeho sítích uvíznou rodiče kvůli nějakému podezření, těžce se z toho dostávají. Jestliže se včas nezorientují v nastalé situaci, soudy je mohou o děti dokonce připravit. Problém je dvojí. Záleží na tom, jestli jde o Angličany nebo cizince. Jestliže jsou to cizinci, tak i když mluví dobře anglicky, pokud jsou ve stresu, přestávají rozumět nebo plně chápat, co se děje a nereagují dost rychle. Když s nimi místní úřady poprvé hovoří, nejdou k dobrému advokátovi, který by za ně bojoval. Nežádají tlumočníka, nezajdou na své ambasády. A tak se problém posouvá dál, aniž by se lidé hned od počátku zaměřili na důkazy, které by zvrátily to, co tvrdí místní úřady. Podle britských zákonů na ochranu dítěte si matky nemohou veřejně postěžovat ani ve slavném londýnském Hyde Parku, kde, jak známo, zaznívají svobodně i velmi kontroverzní projevy. Identitu matek musíme chránit i my, abychom neohrozili průběh jejich soudu o děti. Riskuju tím všechno, že nebudu mít kontakty s dcerou, riskuju všechno. Nemám na výběr, protože tady se nic neděje, ty soudy, prostě tady všecko, ti právníci, ty sociálky, ty kontakty, to je všechno domluvené, je to obyčejný obchod s dětmi. Britský poslanec John Hemming nemusí chodit do Hyde Parku, protože přímo na půdě parlamentu kritizuje už několik let způsob, jakým úřady řeší krizové situace v rodinách. Všechno vzniklo na základě dobrých úmyslů, ale protože ten soudní systém je velmi utajený, lidé nevěděli, co se děje. Vláda prohlásila, že ve státní ústavní péči je neúnosně mnoho dětí a je nutné posílit roli adopce. Jenže teď jsme se dostali do situace, že pokud rodině dojdou peníze a dítě jde do státní péče, je následně adoptováno. To není smysluplný způsob, jak věci dělat. Musíte se podívat na každý případ zvlášť. Slova poslance Hemminga potvrzuje uznávaný novinář Christopher Booker z prestižního listu The Sunday Telegraph, který jako jeden z mála o této problematice píše. Ani veřejnoprávní BBC se do rozhovoru na toto téma nechtělo, takže nám doporučili právě novináře Bookera.
Mluvíme tu o zhruba 10 000 dětech ročně, které jsou odebrány svým rodičům. Jak to víte? Protože existují oficiální zprávy. Každý měsíc jsou zveřejňovány statistiky. V posledních 4 letech se počet odebraných dětí téměř ztrojnásobil. Od roku 2008. Celý systém takto funguje od roku 2008. Je reakcí na jeden strašný případ. Malý chlapec z Londýna, zvaný Baby P, Peter Connelly, byl doma utýrán k smrti, přestože sociální pracovníci a další úředníci rodinu navštívili 60krát a nezasáhli. To byl obrovský skandál, který vedl k tomu, že sociální pracovníci si řekli, aha, byli jsme obviněni z toho, že jsme u toho chlapce selhali, takže musíme udělat vše proto, aby se to nikdy neopakovalo. A to je jeden z důvodů, proč v posledních 4-5 letech vidíme ten obrovský nárůst případů dětí odebraných jejich rodičů. Sociální pracovnice mi rvala z ruk, malá začala úplně brečet, klepat se, rvala tam přes celé, tak přišli 3, které jí pomáhali, škrábali, tahali ji ode mě. Já jsem se s ní točila, bránila jsem ji, aby ji neškrábali, pak jsme chtěli zavolat policii. Policie přijela, ale vzala nás. Nejhorší bylo to počívat ho, že mami, proč jsem tu, proč já chci jít domů s tebou a s tátom, proč musím být tuto, jako... Je to strašně zlé. Neprajem to fakt nikomu. Značí se to velmi zlé. Martin, pusu a jdeme. Daj mi ruku. Podobné peklo prožívala 2,5 roku Ivana Bórová. Nakonec ale měla štěstí. Po neuvěřitelných peripetiích se její rodině letos v lednu povedlo dostat domů na Slovensko děti, které už byly v Británii určené k adopci. Právě její příběh, který dnes může svobodně vyprávět, ukazuje na nedostatky celého systému. Absurdné na tomto procese je všetko. Nič od začiatku až do konca nemá logiku. Nemôže sa použiť alebo nemôže sa povedať so zdravým rozumom. Všetko, čo by sme chceli porozprávať alebo povedať autenticky, vyznie, že sme paranoici, vymyselníci, niečo, čo sa jednoducho nedeje, ale sa to deje. Paní Bórová žila se svou rodinou v Británii, kde se jako zdravotnice a sociální pracovnice starala o mentálně postižené. V roce 2010 zašla s tehdy 2letým synem Martinem do nemocnice, protože měl zánět na přirození. Lékař měl ale podezření na sexuální zneužívání chlapce. Oni se ma normálně spýtali, že mamička, koľko máte děti? A já, že ještě mám mladšího 10-měsíčného doma, že není vám smutno. Ale ano, je, prečo nie? Myslíte, aby vám ho někdo priniesol, například manžel? A že my vám tu dáme hračky a tak budete tu s obidvoma deťmi spolu, jasné. Ako ktorá mamička by nechcela obidve deti, hej, keď je možné. A v nemocnici, keď s jedným musí byť v nemocnici. Tak mi to umožnili, no a na druhý deň ich zobrali. Nejprve byl ze zneužívání obviněný otec. Matku úřady následně vinili z toho, že tomu nezabránilo. Nakonec se žádné zneužívání neprokázalo a policie zastavila stíhání otce. Děti jim to ale zpátky nevrátilo. Druhý chlapec byl preventivně odebraný také. Na začátku bylo nějaké podezření, že jednomu z těch chlapců možná jste ublížili, ale tohleto podezření se nepotvrdilo. Proč to dítě dál zůstávalo mimo rodinu? Respektive obě děti. Protože znova a znova vymýšleli nové a nové obvinenia. Nové obvinenia, nové důvody a zároveň vytvárali situácie, aby to bylo všetko potvrdené, že mají pravdu. Systém ochrany dítěte ničí základní principy britské spravedlnosti. Proti rodičům shromáždí sociální služby množství důkazů, které rodiče nemají možnost před soudem zpochybnit. Expert najatý za obrovské peníze říká u soudů neuvěřitelné nesmysly. Někdy jsou tito psychologové požádáni, aby vypracovali posudek na otce nebo matku a přitom se s nimi ani nesetkali. Pracují jen s tím, co jim řekli sociální pracovníci. Ahoj! Jsme stále u rodiny Bórových. Kdyby úřady skutečně hájily zájem dětí, mohli je svěřit do péče babičky, která kvůli vnukům okamžitě přiletěla ze Slovenska do Británie. Přes 2 roky pendlovala mezi oběma zeměmi, aby přesvědčila soudy, že se o chlapce dokáže postarat. Nebýt babičky, která děti nakonec vybojovala, bratři by dnes vyrůstali u adoptivních rodičů, u kterých už měli mít příjmení Feji.
Martin Fej, to je meno opatrovateľov. Fej boli opatrovateľia, čiže on už mal ich meno. Ak to mal školský zošit, tu je už jeho meno. Samozrejme, že v prvom rade to bol pre mňa teda obrovský šok, keď som u tých opatrovateľov na prvej návšteve na chodbe videla vetrovku a tento vak. Napřed z školy, áno, na prezovky, alebo na telesnom, neviem, čo to mali. Mm-hmm. Tu mali a to bolo Martin Fej. Více než dvouletému procesu, který měl skončit adopcí dětí, bezmocně přihlížela zoufalá matka. Pusinku. Jednoducho hovoria, že keď zverejním, keď pôjdem do médií, alebo keby som to zverejnila, alebo by som kontaktovala ambasádu, alebo by som o tom začala hovoriť na verejnosti, tak idem, dajú ma do väzenia na 3 roky a ešte k tomu sa vyhrážajú, že nikdy neuvidím deti. Jednak z dôvodu, že chcem vidieť svoje deti a jednak z dôvodu, že proste nechcem ísť do toho väzenia. Keby som išla do toho väzenia, tak tie deti jednak neuvidím a nemôžem o ne bojovať. Matka se nakonec rozhodla případ zveřejnit, protože neměla co ztratit. Chlapci s novým příjmením Fej už totiž měli jít do adopce. Reportáže televize JOJ na Slovensku zvedly vlnu veřejného zájmu, která vedla k intervenci státu. Pustíme jich. 3, 2, 1, teraz! Ten oficiálně požádal o účast v soudním sporu a o jeho přesunutí na Slovensko. Reportáže zaujaly také úspěšného českého emigranta z Londýna, který se rozhodl rodině pomoci. Našel jsem nejlepšího právníka v Anglii na tento případ a slíbil jsem matce a dceři, že do Vánoc budou oba chlapečkové doma v Šamoríně. No ale neuspěl jsem, protože oni dorazili 1. ledna, takže můj slib se opozdil o nějakých týden. Pana Telenského případ vyprovokoval k založení nadace Děti patří rodičům, která pomáhá podobně postiženým, převážně českým a slovenským rodinám. Nedaleko Londýna financuje dům, který využívají rodiče v případě nouze. Jsou samozřejmě případy, které se nedají řešit, které opravdu je něco pravdy na tom, že to dítě bylo mu ubližováno a tak dále. Jak to zjistíte, že tohle je ten případ, kterému máte pomoci a jak zjistíte, že tohle je ten případ, kdy to dítě opravdu trpělo a rodiče mu ubližovali? Já na to mám tu svoji rozvědku, které vám nemůžu říct, která z několika úhlů mě nasměruje na to, abych těm lidem pomohl. Já vám můžu říct, že bylo 5 případů, které jsem měl za poslední 2 měsíce, o kterém jsem se ani nezajímal. Tam to bylo jasný, tam to bylo absolutně jasný, proč ty děti byly odejmuté. Říkáte, že vlastně používáte nějakou svoji rozvědku? Já vám nemůžu říct, kdo to dělá, protože ty lidi, kteří mi dávají ty zprávy, právě pracují v tom úřadě. Musíte v sociálních službách? Ano, který prostě to. Ale mohu vám říct, že mezi sociálními pracovnicemi v Anglii začíná být veliký nepokoj. Oni začínají věřit v to, že to právo je absolutní nesmysl. Jen za advokáta zaplatil pan Telenský v přepočtu přes 2 miliony korun. Celý proces stál navíc britské daňové poplatníky přes 1 000 000 liber, tedy přes 30 milionů korun. Platil to anglický štát, anglický government? Vím, to stojí za to. Prostě oni jich platí. Platili tlmočníkov, platili 18 tlmočníkov na kontaktoch například alebo na súde. Platili 9 lekárov bolo vystriedaných v prípade. 11 posudkov tam bolo. 2 návštevy na Slovensku boli. To je samozřejmě velmi důležitá část příběhu. A sice fakt, že když je dítě odebrané a umístěné k pěstounům, tito pěstouni dostanou 20 000 liber ročně, tedy 600 000 korun za každé dítě, o které se starají. Takže když vezmou rodině 5 dětí a umístí je do jedné pěstounské rodiny, což se stává, dělá to 100 000 liber ročně, 3 miliony korun, což u nás vydělávají velmi bohatí lidé. Takže to jsou obrovské sumy peněz, které platí daňoví poplatníci těmto pěstounům. Nejvíce to rozvinu za poslední 4 roky. Za poslední 4 roky Anglie je v krizi. To znamená, není zaměstnání. Tenhle foster parents, to je úžasný biznis. Ta foster matka si veme 3 děti a vydělá na nich víc, než kdyby pracovala ve velmi dobré práci, zaměstnání.
To znamená, a hlavně ty sociální pracovnice s tím nemají žádné problémy. Nebýt úspěšné intervence Slovenska i pana Talenského v případě bratrů Borových, dnes by tito chlapci vyrůstali u adoptivních rodičů. Zopakujme, že kvůli podezření, které se neprokázalo, sociální služby se do poslední chvíle snažily překazit návrat dětí vymýšlením překážek ohledně jejich transferu, o kterém nejvyšší královský soud rozhodl už loni v listopadu. Soudce ve svém konečném rozsudku o měsíc později konstatoval. Chování místního úřadu se mi i bez celkového prošetření jeví jako žalostné. Bez ohledu na to, kdo zapříčinil zmatek, nedostatek kontroly a vedení v posledních 4 týdnech, tragédií je, že ty děti trpí. Práve keď som si čítala ten rozsudok v prípade Bórových, tak sa mi tá situácia zdala až taká absurdná, že som si uvedomila, že tam musí dochádzať k tomuto systematicky. A tie informácie, ktoré som potom následne získala, mi to len potvrdili. Takže napriek tomu, že ide o Veľkú Britániu, je potrebné sa každým tým prípadom náležite zaoberať a najmä sa pozrieť naň nielen z toho, čo je v tom rozsudku uvedené, ale aj z hľadiska toho, či od začiatku toho procesu až do konca boli dodržané základné ľudské práva a slobody. Počátkem ledna se o 2,5 roku starší bratři konečne dostali do letadla směr Slovensko. Snažili jsme se získat názor sociální služby, která slovenské děti odebrala. Případ už je uzavřený a není důvod o něm nadále mlčet. Zaslali jsme několik otázek, například jaké nespochybnitelné důkazy pro odebrání dětí měli, proč chlapci nemohli jít do péče k babičce, nebo jaké důsledky měl tento případ pro jejich činnost, ale nic nám neodepsali. Zavolali jsme proto zodpovědné sociální pracovnici, která alespoň potvrdila přijetí e-mailu s dotazy, ovšem odmítla cokoliv komentovat. And when can I expect the answers? I can't answer that. The email's been forwarded to our legal department. Okay. But do you know how long it takes? No, I can't. I don't want to have this discussion anymore. Okay. Několik týdnů jsme marně čekali na odpověď, která do uzávěrky naší reportáže přes opakované žádosti nepřišla. Stejnou zkušenost má také reportér televize Joj, který se snažil v době natáčení reportáží o bratrech Bórových sociální služby kontaktovat. S tím jsme se stretli od začátku až do konca, že britská sociálka sa absolútne k ničomu nevyjadrovala. Nereagovali na naše telefonáty, na naše e-maily. Nemohu kritizovat sociální služby za to, že dítě okamžitě odebírají, ale během krátké doby by tyto děti měly být znovu slučovány zpět se svou rodinou, což se neděje. Starají se o ně pěstouni. Děti sice mají kontakty se svými rodiči, ale problém je, že to nestačí. Naruší to život rodiny. V této fázi se nachází česká maminka Jana, které úřady odebrali 5letou dceru loni na podzim. Holčičku teď může vídat 2x týdně pár hodin za bedlivého sledování úředníků a tlumočníků, kteří schůzky písemně vyhodnocují. Jejich zprávy následně slouží jako důkazy u soudu. Když mi dávala pusy, tak prostě, že se na nás dívají tak divně, a nebo když si ke mně sedla, tak se jí zeptali, jestli se jí líbí sedět na mamince. Takové otázky, že ona už se potom bála mi dávat aj pusy. Prostě byla z nich nervózní a tak. Ale ke konci vždycky prostě už se mě drží úplně, pusinkuje mě před něma a takhle. Ale cokolikrát oni se jí ptají aj na takové otázky, že líbí se ti sedět na mamince a takové, že to je hodně ubohé a trapné. Desítky podobných schůzek neboli kontaktů pod přísným dohledem má za sebou také Ivana Bórová z doby, kdy směla své synky vídat jen párkrát týdně. Plocka s dětmi. Ty byly děti velmi, velmi smutné, ale on jich prostě vytrhli z toho naručí a úplně byli bezcitní. Bylo to tak absurdné a proti zdravému rozumu. Potom na jinom kontakte přinesli děťa úplně dobité, bolo doškrabané, s monoklom, rozrezané raz. A keď prišiel s takouto reznou ranou na chrbte, dodnes nemáme vysvetlenia. A vlastne, keď som si žiadala lekársky report alebo rentgen, tak zase vytvárali nové reporty, že som paranoik a že si to vymýšľam. Co cítí matka, která své trpící dítě nemůže ani pohladit, mockrát prožila i Martina. Během jejího rozhovoru se synem přes internet malého vyděsil nějaký brouk a pěstounka se chlapce ani nepokusila utěšit. Sladko, neplačka,
Je to fakt nepredstaviteľná situácia, ale nemôžem mu ukázať, že plače, musím mu, ja som práve tá osoba, ktorá mu musí ukázať, že som silná a že to spolu zvládneme. Je to veľmi zle, že vidíte svoje dieťa plakať a nemôžete ho objať, nemôžete spraviť nič. Martině se mezitím na Slovensku narodila zdravá holčička. V polovině července soud v Anglii navíc rozhodl, že případ mohou posuzovat slovenské soudy, opět na základě oficiální intervence Slovenska. I když matka ještě nemá vyhráno, chlapec už byl převezený do náhradní péče na Slovensku, kde se po dlouhé době mohl obejmout s matkou a poprvé v životě také se svou sestřičkou. Česká maminka Jana musí svou situaci řešit u britských soudů. O soudu moc toho nevím, protože nemůžu být ani nějak vevnitř, vždycky se ke konci jenom dozvím, co mám udělat do dalšího soudu. Pořád se soud odročuje. No a měla jste možnost říct, že to, co tam říkají, není pravda, nebo jak jste reagovala? Tam soudce poslouchá spíš sociálku, že tam ani nemám slovo nějak mluvit. Tam je já nezajímám. To je soud o mě beze mě. Parents find themselves for no reason. Rodiče se ocitnou v situaci, kdy s nimi úřady zacházejí bezdůvodně a bez solidních důkazů, jako se zločinci. Ocitnou se před soudy, kde slyší na svou adresu spoustu obvinění a podezření. Kdyby někdo prohlásil něco nepravdivého u normálního soudu, musel by to prokázat. Váš právník by ho musel vyzvat, aby to prokázal, ale u rodinných soudů, u těchto neveřejných soudů, probíhá všechno za zavřenými dveřmi. Ty matky nemají peníze, tak mají takzvanou legal aid. Mají státní podporu. A kdo je financuje? Financuje je ten samý stát, který financuje sociální služby, aby jim ty děti nedala. Takže tam je totální konflikt zájmu. A proto oni vždycky prohrají, že? Co bylo hlavní příčinou toho, že vám dceru vzali? No, to nevím. Říkají, že ji chrání přede mnou, že jsem... Že když jsem chránila svoji dceru, když ji tahali z mých ruk, škrabali, tak jsem mi prostě bránila, tak mi napsali do papíru, že jsem nevyspytatelná a že můžu být nebezpečná, že neví, co můžou ode mě čekat. Mladá Češka požádala o pomoc českou ambasádu v Londýně, ale bezvýsledně. Když vyjdeme z toho, že Britové mají jurisdikci nad těmi dětmi, tak jediná možnost, jak se dobrat nějakého výsledku, je spolupracovat s britskými úřady. Zástupce českého velvyslance v Londýně přece jen jednu chybu na britském systému našel. Britové nám vůbec neříkali o tom, že nejen o tom, že uvažují o tom, že ty děti odeberou, ale i o tom, že odebrali a svěřili do náhradní péče. To jsme se dozvídali většinou náhodou tohleto. No a není třeba i tohle chyba? Tohle je velká chyba, o který s nima mluvíme už od podzimu loňského roku. Protože to je povinnost přímo Britů. Jo. Britská vláda ohledně této otázky vede v současné době s českou vládou písemnou diplomatickou korespondenci. Proto by do dořešení celé věci nebylo korektní vzkazovat české vládě stanoviska přes média. Zatímco Slovensko prosazuje přímou účast u soudů a přenášení konkrétních soudních procesů z Británie na Slovensko, Česká republika volí jinou strategii. Podle ředitele Úřadu pro mezinárodně právní ochranu dětí v Brně je výhodnější s britskými úřady spolupracovat a současně nezasahovat do nezávislosti jejich soudů. K tomu podle něj navíc chybí potřebná legislativa. Souhlasím s tím, že ve srovnání s podmínkami, na které jsme zvyklí v České republice, to ty rodiny mají mnohem těžší. Ale nikdo je nenutil, aby se do Británie přestěhovali. Ti lidé jsou ale pořád občany České republiky. A proto jim v mezích... Ty děti neměly na výběr. Proč ten stát neochrání aspoň děti? Ale rodičovskou zodpovědnost ve vztahu k těm dětem vykonávají ti rodiče. A rodiče se rozhodli za ty děti a ty děti přemístili. A není pravda, že Česká republika se nezajímá. Znovu. Dochází k rozhodování o
vrácení těch dětí dochází. Dochází k rozhodnutí o svěření do širší rodiny, dochází. Dochází k navracení dětí do České republiky, dochází. Objektivní statistiky o odebraných českých dětech v Británii neexistují. Úřad podle svého ředitele eviduje za 2,5 roku 79 odebraných dětí, z nich se 11 podařilo vrátit do republiky. S žádostí o pomoc se na úřad obrátila také rodina Jany, jejíž matka by si vnučku ráda vzala do péče. I kdyby matka nebyla stoprocentní, je tam babička, která má zájem o to dítě. Proč nemůžete nějak pomoci té rodině v tom, aby tu dočasnou péči vykonávala babička, na kterou je ta malá zvyklá? Je potřeba si uvědomit, že o tom, za jakých podmínek bude uskutečňována péče o to dítě, odpovídají soudy v Británii. Jediné, když si vždycky mluvíme, je na zachodí, když jsme zavřené sami, že mě moc prosí, ať ji vezmu domů, že musím bojovat, že se bojí, ukazuje mi výrážky, co má na sobě. Říká, že mě miluje, že prosí, ať si ji vezmu domů, proč nejsem s ní, proč tam musí být. Domnívám se, že ten důvod k odebrání byl. Stejně tak se domnívám, že si myslím, že britská strana by mohla aktivněji pracovat s rodinou a že ten případ už by mohl být posunut někde dopředu mnohem víc. Znovu, domnívám se, že je důvod k optimismu. Snad to pětiletá holčička pochopí. Z tajně pořízených zvukových nahrávek je totiž zjevné, že po každé schůzce pod dozorem sociálního pracovníka a tlumočníka malá nejvíc trpí při loučení s matkou i babičkou. Obě jí dokola uklidňují, že budou brzy spolu, jenže to slibují téměř rok. Konkrétních sociálních služeb se na jejich postoji zeptat nemůžeme, protože matka by se mohla dostat do potíží. Náměstek z britského ministerstva školství, které zastřešuje oblast sociální péče o děti, rozhovor na téma sociálních služeb odmítl. Nakonec s námi písemně komunikovalo pouze britské velvyslanectví v Praze. Mluvčí nám poslal odkaz na oficiální statistiky, které zhruba korespondují s údaji novináře Bookera. V celé Británii teď žije v péči mimo rodinu 95 tisíc dětí, a to je spousta dětí. Vzhledem k tomu, že o průběhu rodinných soudů dotčení rodiče nemohou pod hrozbou vězení mluvit, lze takové případy jen velmi obtížně dokumentovat. Jediný, kdo tohle může změnit, jsou politici. Máme jen jednoho poslance v celém parlamentu, který skutečně zná celkovou situaci. Tím poslancem je John Hemming, se kterým vím, že jste mluvili. On je v tomto smyslu hrdina. Se svým týmem pomohl stovkám rodin, jenže v celém parlamentu je na to sám. V parlamentu je spousta poslanců, které to znepokojuje, ale problém spočívá v našem politickém systému, protože máme slabý parlament. Jelikož chyby dělá v konečném důsledku justice, je třeba, aby se tím zabýval parlament. Ale parlament o tom oficiálně neví, protože je to tajné. Média to nemohou probírat. Takže tu máme zvláštně napjatý politický systém, který v podstatě selhává. A selhává značně, protože máme slabý parlament. Posilujeme parlament, snažím se o posílení parlamentu a jeho funkcí, ale je to značný problém. Poslanec Hemming ve svém boji za změnu sociálního systému ochrany dětí v Británii na rozdíl od českých úřadů oceňuje Slovensko, které se poprvé aktivně zapojilo do soudního sporu o bratry Bórovi. Odezvu měl tento případ i v Radě Evropy. V novembri v roku 2012 prijalo parlamentné zhromaždenie Rady Európy rezolúcie a jedna z tých rezolúcií sa venuje tomu, akým spôsobom by malo dôjsť k odoberaniu detí rodičom a kritizuje systém fungovania rodinných súdov v niektorých krajinách a osobitne aj vo Veľkej Británii. Zmíněná rezoluce parlamentního shromáždění Rady Európy nezmiňovala kriticky žádnou konkrétní zemi. Je sice pravdou, že rezoluce žádnou konkrétní zemi neobsahuje. Nicméně kritické zprávy a návrhy, na jejich základě byla rezoluce přijata, jasně jmenují mezi jinými Velkou Británii. Pokud nemají na matku absolutně nič, tak používají samozřejmě emocie. Akýmkoliv způsobem potřebují emočně zničit tu matku. Teda, ako náhle matka pláče, je emočně labilná, nemůže mít děti, hej. Ako náhle matka je prostě velmi starostlivá, nemůže mít děti, hej.
jak ja mám napísané v kontakte, v reporte, dieťa sa rozbehlo ku mne, ja som objatím, mám tendenciu dusiť dieťa. Podľa mňa sociálni pracovníci by mieli pomáhať tej rodine, aby byli spolu a ne ničiť rodiny a vymýšľať si a predelávať všechno proste a trápiť takhle proste rodiny, když asi nevím, jestli ví, jaké to je, nebo je to baví, mají z toho radost. Vyčítám jim celý jejich systém. V britském právním systému hraje při rozhodování rodinných soudů nejzásadnější roli prospěch dítěte. U každého případu soud individuálně posoudí všechny důkazy a poté rozhodne v nejlepším zájmu dítěte. If you are... Pokud jste cizinec, který jede do Británie a zaměří se na vás sociální služby, okamžitě se spojte s dobrým advokátem, který vám může pomoci a poradit. Potřebujete tlumočníka a musíte požádat své velvyslanectví o pomoc. To je varování. To je varování. Co jednou svojí dceři řeknete, až budete spolu? Že už se nemusí bát a nepustí mě ani na krok. Budu prostě pořád s ní, budu se bát i pustit do školy a tak budu to mít na celý život tady toto poznamenané i moje dcera. Takoví byli reportéři ČT. Uvidíme se zase za týden. Díky za pozornost a pokud možno hezké dny.